Já když chodím ven, já dýchám a ten mozek je tak zhulený tím kyslíkem nebo tím dusíkem. Marku, já vím, co to je čerstvý vzduch, tak jdi ven a řekni mi, co to vůbec je. Já jsem vyrval klátku, abych si tady mohl sednout a prostě podít tady mobil a natočit video. Čo, jsem Arega. Čus, chábře, já jsem Abe. Tohle je trošku neobvyklé video, trošku jako z mobilu, jo, takže prostě to bude jen tak kecání, jen tak haha. Takže si tohle můžeš dát do sluchátka, mezi tím, je to prostě podcast, jo, takový krásný. A on je jako někde jako na nějakém posedu asi nejspíš, ne? Podcast, který prostě nebude zajímat ty lidi, kteří si myslí, že sranda se smad lidem. Jo, prostě takhle bych to řekl. Řekni to normálně, jednoduše, pojď. Oni jsou jako srnky, jo, doslova. Já jsem tady ze psem, nebudu ho ukazovat, protože on mi nepovolil, prostě on mi, já s ním mluvím, že hej, chceš být natočený, on mi prostě hav, jo, prostě já nevím, jestli jo, ne. Jo, no, musíš být stejně svolení jako já, jak jsem se tě ptal, teda vlastně neptal, jestli na to můžu reagovat. To je jedno, dělají to všichni. Nerozumím, jo, takže prostě on viděl srnky, ty vole, a já jsem ho držel za, ty vole, to vodítko, ať prostě mi nezdrhne, jo. Protože většina lidí jsou jako srnky, oni... Kama, ty to natáčíš na nějaký Android, že jo? Nejspíš asi. Teda co? Připravení utíkat. Pamatuju si, jak jsem... On jí u toho? Nebo co to je? Seděl celý den doma, ne. Jo. Bylo to... Já jsem ani nechodil ven, jo. Prostě když jsi mě viděl venku, tak to byl úplně zasný moment, že co to děláš, jako jo. A já jsem třeba... Co to děláš, kámo? Z donucení. A nebo jsem z donucení šel ven. To je jako nějaká, jako story time nějaký, nebo co? Prostě nechtěl jsem, byl jsem strašně líný. Myslel jsem si, že ostatní jsou hlupí a že prostě mi nerozumí, jo. Nerozumí mi, prostě takhle jsem měl, já jsem takový ten pocit, že mi lidi nerozumí a já věřím, že ti lidi mají ten pocit úplně stejný, protože... Čekámo, ale jakože tady, jakože říkáš jako svůj život, jak jsi měl jako asi špatný dětství teda, anebo jako co tady chceš řešit, jakože proč už děti nechodí ven, jakože chceš tady řešit jako sebe a říct nám nějaký story time tvůj, anebo jako co? Dělej stejné návyky a ty návyky jsou prostě základní, jako tím myslím, hraní her, jo? Ano. Prostě sledování porno, prostě si furt honí pravidelně, protože si myslí, že to je jejich největší potěšení, jejich nejlepší pocit prostě, který může dostat. Kámo, on koukal na Markuse, ne? On byl určitě na dublovacím semináři. Svého organismu. Samozřejmě neříkám, že to prostě není nejlepší pocit, jo, ve tvém těle, ale má to taky cenu, jo. Všechno má svoji cenu. I když prostě kouříš, tak si prostě říkáš, to je moje jediná radost, kterou prostě dostávám, ne? Ta radost prostě přichází s nějakou cenou. Jenom aby jsme si jako ujasnili ještě na začátku videa to, že nemyslím nic extrémně špatně vůči němu, je to chábr prostě, jo. Baví mě koukat na jeho videa, viděl jsem pár videí právě a říkám si, hele, to vám musím ukázat taky, protože je to docela teďko jako in, ale kámo, ty vole, to je, co to tady říká? Ten je větší než ta samotná radost. Chábr, 16 let, teda co? A takhle se mi to funguje opačně, jo? Prostě jdeš dělat něco, co se ti nechce a máš z toho tu radost, jo? Máš z toho dobrý pocit, máš z toho nějaký užitek. Nechci tak mluvit tak prostě nudný, 40letý týpek, který prostě mluví o životě, že já jsem tamto, jo, na vojně a tamto a prostě ti řeknu. Jo, no a týpek sedí na posedu, jen tak si tady něco říká, pak se začnou zavírat dveře, kouká, co to je, sakra, jestli to nějaký duch nebo ne. Na rovinu, prostě je lepší jít ven, já právě sedím v nějaké misivské budce, která je vlastně zakázána tady vůbec zlozit, jo. Prostě tady chilluju, poslouchám ptáky, jo, přivázal jsem psa, protože pes vlastně nemá ani právo vůbec být volný, protože, jak jsem říkal, ty srnky, vole, jako to je extrém, vole. Jako chudák pes vysíval, nemá ani právo žít? Stejně jako ti politici, jo, přece. Počkej, kámo, Bráško, co to je za video? Já jsem nejdřív jako myslel, že jako se dozvím, proč už děti nechodí ven. Ty mi tady zatím mektáš jenom o tom, že jsi nějaký myslivecký boudě, o nějakých politikách a o tom, že vlastně tvůj pes nemá vůbec žádný práva. Nějaké blbosti, které prostě jsou, dá se říct, nebezpečné, jo? Riskovat se životem, jo? To je strašně super, lozit po stromech a předvadět se, jo? Vy si, spadnu, nespadnu, bude to sranda, vy si budu jako neandrtalec, umřu, neumřu.
Jo, prostě co? Na takových věcech dá se říct ani nezáleží, protože většina lidí, nebo některých, jsou fáze, jo, že prostě si radši, že fakt chci umřít, jo, prostě nechci žít, tohle období je fakt na ho... Já ti úplně rozumím, jo, protože takové období... Jsi taky nechtěl žít, nebo co? Chuť umřít, protože i ta smrt ti přijde už lákavější. Kámo, co to mele? Jak jako spáchat nežití? WTF, kámo? Než chození ven, je to žena motivace a... Co? Nemáš prostě správné chemikálie v mozku samozřejmě, jo. Které prostě... Začíná to být zajímavé. Nějakým energetiákem, nebo nějakým alkoholem, žádnou trávu, nic. Prostě pokud si myslíš, že dýchání čerstvého vzduchu tě nezvolí, ty jsi opravdu na omylu. Opravdu, já když chodím ven, já dýchám a ten mozek je tak zhulen tím kyslíkem nebo tím dusíkem. To je bomba. Já vůbec nerozumím, jo. To je chábr. Prostě tím čerstvým vzduchem, jo, opravte mě někde. Že jak když se podívám na strom nebo na nějaké mraky, oblohu, já tam vidím obrazy, já tam vidím prostě odpovědi na mé otázky a já si myslím, že... Kámo, přestaň už fetovat. Je to strašně super, že vidím odpovědi na mé otázky, které jsou, dá se říct, nezodpovězené. Protože když se ptáš kamaráda na nějakou věc, tak ten ti odpoví, že chápeš, jo? To něco jako když se s tou třeba rozejde holka, ty to procituješ a tvůj kamarád, že tak co, no tož, je to prostě ta holka byla stejně úplně k hovnu. Co to mele, on mele jenom něco a přeskakuje úplně ty vole od brutálních věcí do brutálnějších věcí, jako co? Nechápu, proč mě vůbec chodil, že? Je to asi tím, že ti kamarádi tebe neznají tak moc dobře, jako ty sám sebe. No, pokud si myslíš, že sám sebe neznáš, že nevíš, jak se poznat, jo? Že hej, já nevím, co vlastně mám rád, vlastně já přece nevím, že mi chutná alkohol, jo? Já nevím, že rád chodím ven s kamarádama chlastat, samozřejmě s falešnýma, že? Já nevím vůbec o tom, že jsem závislý na mobilu nebo internetu a že právě sleduju nějakého člověka, protože si myslím, že mi tenhle člověk něco dá a že tenhle člověk je lepší než já. Opravdu, já teďka sedím na cizí židli, na cizím kožichu, v cizím pozemku, vlastně úplně na cizím poli. Já vůbec nevím, jestli ten pozemek vůbec někdo vlastní nebo ne. V nějaké misívské budce, která byla totálně zamknutá a já jsem vyrval klátku, abych si tady mohl sednout a prostě hodit tady mobil a natočit video, jo. Protože jsem si řekl, že jo, je super prostě jít ven a mluvit si sám za sebou, jo. Mezi tím, jakoby, je to dá se říct, nevím, kdybych to bral jako práci, jo, tak prostě řeknu, že jo, pracuju, jo, přitom jsem venku. Jako Adela, jo, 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 taky nemohla Pepe mu přece podat pití, protože zrovna pracovala, streamovala. Je trošku dobré vyrůst, jo? Ne asi, je prostě dobrý akorát jenom trošku vyrůst, kámo. Taky malých věcí, dětských věcí, hraní her, hej, doslova děcko normálně v autobusu brečí, že nemá mobil, jo, doslova děcko malé. Kdyby ty děcka malé, ty 4 leta měly cigaretu, tak ty, jakože elektrickou, ty kůři furt, vole, jenže takové věci se jim nedostaly do ruky ještě, takže si počkaj 6 roku, až jim bude 10 a pak prostě začnou vapovat nikotin, jo, a pak prostě potkáš toho týpka, kterému je 16, jo, řekněme jenom 15, na tom prváku, a že jak dlouho vapuješ, a týpek 6 let vapuju, 6 let, takže žádná sůl nic, tahá to vole na 100 W, jakoby nic, jako kdyby to byl čistý vzduch, prostě to dýchá. Ten člověk neví, co to je... Čerstvý vzduch. Já kámo, čerstvý vzduch neví, co je. Kámo, já nevím, co je za tohleto video. Přiči, já jsem úplně zmatenej. Jako opravdu hloupost, že ty byl čerstvý vzduch, jo, prostě Marku, já vím, co to je čerstvý vzduch, tak jdi ven a řekni mi, co to vůbec je. Protože když se dokážeš zholit z čerstvého vzduchu, tak teprve víš, co to je čerstvý vzduch. Jak se někdy dokážeš zholit z čerstvého vzduchu? Když se mrazí po zádech z toho, jak slyšíš ty ptáky, kteří, vole, nedrží hubu. Potom víš, to je borec, vole. Co to je vůbec příroda, jo? To je chábr. Procházet se. Mít nějaké boty, jo? Prostě terénní čuncem za boty, vole, nějaké... Chápeš? Ne, nechápu. Vůbec nic nevím. A vadí mi, že ti nevidím na obliče. Jsem taky vždycky, jo, že jsem prostě si vyšel ven za psíkem, jo? Tady byl ten pes je srám, když čekal, vole. Pozor, nějaká sebereflexe tady. Chápeš, jak je to hloupé? Ten pes je na řetězu, to zvíře, jo?
je na řetězu a mě štvalo, že prostě ještě štěká. Já jsem, nevím, mu chtěl prostě na hubek dát, nebo já nevím prostě, co mi bylo. A pak by kňučel, víš, abych ho seknul, vole. Jo, prostě je dobré se nadechnout, vydechnout, uvědomit si, že vlastně nikoho nezajímáš, protože nikdo tě nezná tak dobře jako ty sám sebe. A jít ven sám ze sebou a povídat se tak, jak se povídám já teďka ze sebou, jo. Sice se u toho natáčím, nemusíš být takový autista jako já, jo, že prostě prostě nebuď autista, lol, ty vole. Byl, jo, a mezi tím prostě si myslíš, že někomu to možná pomůže. Jo, já jsem se úplně ztratil, co on jako tady chtěl říct tím videem. Prostě choďte ven, lol, to je všechno. V minulém videu jsem říkal, pokud takového neví, že jsem prostě říkal, že hodně lidí nemá účel v životě, že prostě neví, co chcou dělat a smířují se už od mala s tím, že budou prostě, až vystudují školu, pokud lidé vystudují, že s tím stylem, jakým jdou, takže budou pracovat, že jako šichty prostě odpolední, buď tři směny, jo, nebo dvanáctky, jo, prostě tam, kde jsou lepší love samozřejmě, protože práce není pro vlastně zábavu nebo dělání toho, co tě baví, ale samozřejmě pro peníze, že? A, ne, asi, a přesně, prostě jsou, chodí se do práce ne pro zábavu, ale pro peníze, děkuju, my jsme to doteďka nevěděli. Hodně věří v hodnotu peněz, i když prostě říkají, že ale oni nemají hodnotu, jo, a přitom v tu hodnotu věří, přitom mají furt ten pocit a peníze, víš, vole. No, a proč teda děti nechodí ven? Kdyby mi někdo nabízel zadarmo peníze, jo, já prostě třeba z litr, dva litry, jo, pět litrů, jo. Já nevím, co bych si na penězma dělal, jo. Já prostě řeknu, že dobře, možná si řekneš, Marku, jsi mladý, já ti řeknu, ano, to jsem rád, že jsem mladý, proto si užívám, že nevěřím v hodnotu peněz. Můžeš mít majetku, můžeš být miliardář, jo, mi to je úplně jedno, důležité je nevěřit v hodnotu peněz a ze dne na den se toho zdát bezdůvodně, jo. Bezdůvodně, prostě proč, jo? Proč vlastně bych měl dneska jít ven, Marku, ty vole? No protože děláš to pro sebe, jo? Děláš to pro své dobro. Aha, OK, dobře, děkuju. Pokud si myslíš, že to seš jenom ty, jo, nebo ty a tvůj kamarád, ne, tady je vždycky nějaká bytost, jo, nějaká nebeská bytost, všichni věří v něco nad nebeského, jo, prostě. Kámo, on fetoval, ne? On před tady tím videem se šel totálně zdunit. Takže nejdřív posed, srnky, pes nemá právo žít. A teď tady jako říká takovýhle ty věci jako nadpřirozeno. Wow. Okay. Před chvilkou byly Velikonoce, mě se ptal týpek, že hej, co ty Velikonoce vůbec jsou, ty vole. Prostě před 2000 lety stál z mrtvých, jo. A on nevěděl, prostě chápeš, nejslavnější věc podle mě. Každopádně. No a proč teda lidi nechodí ven? Nebo děti? Proč chodit ven? No. Proč dělat věci, které mě vlastně nebaví, že, Marku? Mít to k ničemu. Ty jsi vlastně, Marku, ty jsi ten youtuber, pro tebe to dobré si počistit hlavu, protože ten YouTube ti zasere hlavu, je to úplně hovno, ano. Prostě nemáš prostě klid v té hlavě, ano, přesně souhlasím. Tak. Proto to je úplně hovno, proto ti říkám, že je dobré se na chvíli izolovat. Na chvíli, jak jsem před chvilkou to udělal, jo. Že jsem prostě zmizel. Řekl jsem, že končím, lidi na mě zapomněli a to já jsem rád, že na mě všichni zapomněli, protože jsem měl klid a myslel jsem si, že jsem sám prostě, jo. Ten pocit, že jsem prostě sám, to bylo úžasné. Jak se ti představil, já jsem trošku introvert, ale to neznamená, že prostě jsem týpek v rohu, který drží hubu a neřekne ani slovo celý den, jo. Takový lidi, kteří drží hubu celý den, tak prostě to jsou opravdu, jak to říct, jo, slušně to nejde říct, ale ti lidi by měli jakoby začít se naučit komunikovat s lidma, měli správně. By se naučit to je jako mluvit, dobrý point, protože ano. Mluvit je dokonce jakoby dar, který jsme dostali. Jo, všech, ale někdy by bylo lepší, kdyby někteří lidi měli ten dar, že by neuměli mluvit, kámo, protože někdy tyhle té pain to poslouchat. Zvířat. Nejlépe. Dobře, pokud se budeš porovnávat s nějakým papouškem, tak to je super. Já se porovnávám trošku s něčím lepším než papoušek blbý, jo, protože papoušek letí mrda, ne? Máš na papouška nebo co? Papoušek ti vyrektí, vole, tě sundá, voliš co? Normálně týpek měl nějakou extrémní schýzu, tak vzal všechny své problémy, šel tady nahoru na posed, sednul si a začal to nahrávat. Normálně tady řekl všechny své problémy, který on má, který ho tížili. A teď tady akorát udělá video, proč už děti nechodí ven.
Nice, GG. Říká se, že láska oblbuje, jo? Víš, jak holky jsou hloupé, prostě, když jsou zamilované. To samé člověk, jo, když je do přírody, zamiluje si tu přírodu, tak je totální hloupý. Je prostě, jaký jo, prostě jde se podívat na nějaké stromy, jo, prostě to všude roste, přece na internetu máš nějaké stromy, jo. No proč asi, protože prostě v tom je to kouzlo, jo. Něco v tom je. To není jenom nějaké dřevo, vole, nějaké listí, vole, nějaké něco zeleného, jo, prostě. Víš, čím já sedím? Strom. Já sedím v něčem, co posekal člověk a pak z toho udělal desky. Tak a pak z toho nemá určitě radost. Prostě z toho se dá udělat hodně věcí a člověk by tohle by nevzniklo, jo, pokud by člověk prostě nesedl a nepřemýšlel, jo. Pokud si myslíš, že na nic nepřijdeš, jo. Já neříkám, ať přijdeš na něco revolučního, ale říkám ti, ať prostě si sedneš do té přírody, ať prostě rozjímáš se nad tou přírodou. Dobře, takže první point, sednout si do přírody a rozjímat se nad přírodou. Rozjímat, to znamená přemýšlet, prostě vymýšlet myšlenky. Dobře, a kdyby si tohle řekl jako na začátku, tak je to dobrý, ale 13,5 minuty a ty si akorát tady mluvil nějaký věci, které tě asi ser. Myšlenky, od toho jsi přece stvořený, proč vůbec, proč přemýšlíš, jo? Ne, asi, proč prostě přemýšlíš, ty vole, nepřemýšlej, bude ti líp. Přemýšlíš, když vůbec nepřemýšlíš. Je to prostě ztráta času přemýšlet, proto ti radši třeba zmeditovat, pokud nechodíš do přírody, ale chození do přírody je taková meditace sama o sobě, protože. Aha. Pokud si nepovídáš sám za sebou, dýcháš, vnímáš dýchání, vnímáš ty ptáky, kam lítají, věříš na znamení, to je úžasné. Pokud bych já nevěřil na znamení, pokud bych já nevěděl, že prostě dýchání ti dává sílu, pročišťuje to hlavu a zhůle ti to mozek, se podívám se na psa, víš, jak ty nohy prostě, jak se hýbou ty vole, to je krásné. Co prosím? Prostě pes mě miluje, chápeš? Mě miluje pes. Haha, prostě Marku, já jsem vtipný, víš, jako. Já tady mluvím sám za sebou. Prostě no. Já jsem trapný, já vím, že jsem trapný prostě, jo. Že prostě ty vole nějaký vole brilaty, vole z nějaký chuj, víš, jak prostě si myslíš, že jde do přírody, vezme mobil a myslíš si, že jak je cool, jo, že hej, to si tohle frajer prostě, jo, jako to si myslí. Ty vole, já vůbec nevím, co tím chci říct. Nebylo by jednodušší prostě říct, choďte ven, vyčistíte si hlavu a čus? Ne, on dělá 23 minutový video, kámo. Ne, opravdu, kdybych já prostě... Wow. Toho, kdybych viděl už od mala, jo? Aha. Kdyby prostě v 6 rokách jsem zjistil, co to vůbec tablet, jo? Jako, ty máš tablet, jo? Hraješ hry na tom. Kdybych já zjistil, co ty hry vůbec dělají už od mala. A prostě, ne, že by mi to rodiče zabavovali, jo? Ale prostě by mi vysvětlili prostě, že proč je to špatné, jo? Tak abych prostě to se snažil omezovat. To není absolutně žádná pravda. Kámo, to není absolutně žádná pravda, dítě to vůbec nad tady tím jako nepřemýšlí. A místo toho bych chodil ven sám. To jo. A ne s kamarádama, kteří prostě vyčerpávají tu energii. Kdybych chodil ven, tak by byl úplně na jiné úrovni, vole. Já chápu, co tím jako se snaží říct, jo. Ale kámo, takhle ale můžeš uvažovat, že když budeš dospělej, takhle děti neuvažujou. Dítě je rádo, že má rodiče, že má co jíst a s čím si hrát a to je všechno. Jenže já jsem hrál hry. No, myslel já jsem taky. Si, že jo, já budu profesionální hráč přece. No já taky, hrajeme Metin. Už 15 let teda, co? Profesionál. No, co? Jo, trošku pár tisíc. Já mu mám, ale to tam měla, že mu není vidět do obličeje, ta hlava tam vůbec není. Jako. Promarněné, no hoši, tak co už se stalo. No. I tak, když jsem prostě měl 5 000, jo, 5 000 hodin, to je fakt nepředstavitelné, možná má někdo 10 000, jo. Já neříkám, že jsem extrém, já říkám, že jsem prostě průměr, jo, já nejsem prostě nic extra, na CSku, jo, ještě já jsem řekni. Prostě si myslím, já nebo si myslím, na jsem průměr, protože znám, jo, někoho, kdo má 40 000 hodin, takže prostě ti řeknu, že vím, že to škodí a že když jsem vymazal ty sociální sítě 2 roky zpátky, nebo přestal jsem scrollovat, jo, před 2 lety, 2 roky prostě neskroluju a řeknu ti, že za tu dobu, když prostě neděláš nic, a chodíš ven, tak... Tak prostě scrolluj venku. A je to vyřešené. A je to vybavené. To na sobě nepocituješ, jo? Cítíš se prostě pořád úžasně. Stejně jako kdyby si scrolloval TikTok, až na to, že prostě nemáš ty odpadní myšlenky. A když jdeš s nějakýma lidma, kteří... Nebo povídáš se s lidma, kteří scrollují,
kteří nechodí ven, nebo jakoby, to je jedno, jestli chodíš ven, jo. Aha. Pokud scrolluješ, jo, pokud scrolluješ nadměrně, tím myslím, nad 15 minut, jo, nad 15 minut denně, aha, tak prostě... Prostě jsi od patuš, jako jo. Okay. Kamaráde, zamysli se. Jsi totální... Ty víš, co jsi, ty víš moc dobře. Jestli tady scrolluje někdo víc jak 15 minut denně, tak vy víte, co jste, vy víte, co jste. Myslíš, že nefrajer, že scrolluješ, protože každé děcko umí scrollovat. A i vole, pes pohne prstem, vole, normálně. A i slepice hýbe prstama, víš o tom? Jo, i slepice hýbe prstama oči. Si myslíš, jaký jsi frajer, že jsi našel zrovna, že zrovna tobě, že ty jsi vyvolený a že zrovna tobě vyběhlo vtipné video a musíš to ukázat nějakému tvojemu kamarádovi, jo, který taky hýbe prstem prostě a mu to video nevyběhlo a potom po 15 minutách to scrolloval, tak to video našel taky a musel ti to říct, aby se si řekli, že wow, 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 aby se měli ty svoje chemické vlny v té hlavě. Víš, co je dobré? Elektrické vlny, jo? Třeba 2000 voltů, kopni si to do žíly, vole, normálně 2000 voltů. Buď rád, že nezdechneš, vole, protože taká síla, vole, by tě mohla trošku probrat, jo? Ty vole, ten chábr, opravdu ty vole, si dal asi nějaký dobrý matroš předtím. Tohle neber vážně, jo? Jo, no, prostě zapisy, ale neber to vážně, kámo. Aby si vzal 2000 voltů do žíly, protože do žíly se nemusíš dávat opravdu nic, aby se cítil dobře, aby se probral. No jasně, a 2000 voltů ještě k tomu, vej. Stačí se nadechnout. Stačí jít ven a zapřemýšlet se sám nad sebou a neřešit ostatní, jo? Možná řešíš, možná máš špatné myšlenky na mě, negativní myšlenky na mě, já tě opravdu chápu, protože já tě jenom kritizuji. Já ti jenom říkám, aha, aby si nedělal to, jo, a nadávám na tebe, protože já jsem byl úplně stejný jako ty. Kamarád, pokud si myslíš, že mluvím o tobě, já mluvím o sobě, my dva jsme byli úplně stejní. Nejsme, já nesedím, vole, na posedu, já sedím tady ve studiu. Pokud tomu nevěříš. Nevěřím. Nejsme stejní. Nevěř. Ty jsi chábr a já ne. Nevěř mi, nevěř mi. Tak? Já ti nepotřebuji nic dokazovat, no, protože já jsem si to zažil. Aha. Nechci ten... Zažil jsem si to, jo, hoši, už ty staré kolena, no to víte, víš, jak tady na křesle, jak ten moudrý děda, víš, už tady s plnou volsem sedím, to vůbec. Aha. Mám tu nastudované, jo, mám to hodně nastudované. Já jsem si prostě myslel, že od mala, že jsem prostě chytrý, jo. Je to vidět. Já myslím si, že to je dobré, když to o sobě člověk si myslí. Jo, je to vidět. Dokonce. A mu to říkají ostatní lidi, když to řekne... Ne, jako, ale můžu říct, že jako trošičku sebevědomí určitě jako je na pravém místě, protože to sebevědomí, zdravý sebevědomí v dnešním světě, to určitě. Někdo druhý, že jsi chytrý, tak opravdu chytrý jsi, ale bez ironie, jo? Okay. Takže pokud někdo na internetu řekne, že jsi chytrý, aha, na internetu nevěř, opravdu nikomu, jo? Je to dobře, trošku blbé, když to někdo říká na internetu, ale dobře, víš, jak na internet může... Dobře, takže nevěřit chce, nikomu na internetu, dobře. Každý, chce, každý, každý feťák, fetka, vole, jo, prostě víme moc dobře, víme, ty víš dobře. Moc, ty jdeš, vole, městem, potkáváš tam fetky, které mají skřivené držky, ale neuvědomuješ si to, že lidi, kteří mají stejnou, jakoby, mentalitu, sebevědomí, jo, aha, a takové ty myšlenky, ne myšlenky, jo, ale na stejné úrovni, tak inspirují 100 000 lidí. Co tady tím chtěl básník říct? Ty vole, já jsem se v tom absolutně ztratil, já už ani nevím, co mám vnímat, jestli ty ptáky, co slyším venku, anebo jestli jeho. Já tady vidím jenom mikinu, nevidím tady ani jeho v obličeji. Nějaká tma? Jo, vyzývají ostatní lidi do klece, protože si myslí, že přece lev hledá boj, jo? A když vole jakože přebije toho dalšího lva, tak má tam ty samice, jo, přece. No jo, jenže ty nejsi lev, ty jsi pojem. Člověk, který musí přemýšlet. Pozor, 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 pozor! Má jazyk od toho, aby mluvil. Ne, asi. A je dobré si ten jazyk naostřit. Aha, je to trošku teda... Navostřil teda dost na tady to video. Říkat, ale... přece když já mluvím, jo, já jenom mluvím. A kde jsem se dostal, jo? Trošku na mě reagují lidi, trošku na mě nadávají a ano? To je to ono. Ale já reaguji, ale nenadávám. Jsi chábr. Já ti nemám co zazdít, jenom tady rozebíráme to, jak tady mluvíš. Přece. Když někdo říká pravdu, myslíš si, že jakoby učitelky nebo jako víš jak? Ne, víš, jak má učitelka svoji pravdu a řekne, že úplně něco jiné, tak ona nasrne, jo, prostě to je internet, jo.
Aha. Tu se ještě odsvůzne na toho psa, chudák pes, mu zalepil v oko. Internet. Ukáže, tam je tma. K konci videa ti vždycky řeknu, aby si něco dělal. Dobře, tak co mám dělat? Aby se prostě opravdu se teďka zvednu, protože aha, já jsem tě motivoval, jo, aby si dělal hodně věcí aha při tomhle videu, jo. Aha, takže... no já stále čekám. Jsi mě nemotivoval vůbec ničím tady tom videu. Já jsem se akorát dozvěděl jenom pár nechutných věcí a jenom to, že mám jít ven, abych se zhulil kyslíkem. To je všechno, co jsem se dozvěděl. Že ty si nepamatuješ, ani já si nepamatuju přesně, o čem jsem mluvil. Mluvil jsem prostě o lásce, že jsi hloupý do přírody a že musíš chodit ven, jo. O tomhle bylo. Opravdu zamyslí se nad sebou. Jo, vypni tohle video. Dobře. Opravdu, prostě neskroluj, jo, nepřepínej další video, protože dobře, tohle video je od toho, aby si... Kámo, není to Markuse náhodou syn. Vypl YouTube. Čistě teoreticky. Vypl všechno. Nadechl se. A prostě přemýšlel. Pokud máš super napady, píš si to někde na papír do sešitu, později se na to podíváš, jo. Dobře. Pokud ti ty věci budou připadat hloupé, píš dál. A pokud ti budou připadat furt hloupé, píš dál. Jo, pokud jste hlupáci, říjte se tím, že nejste hlupáci a buďte ještě větší hlupáci. Věci nebudou připadat chytré. To je boží, kámo, to je chábr. To dělal a funguje to. Je to vidět. To je chábr. To je cesta, abys byl ta nejlepší verze sama sebe. Já jdu to vypnout a jdu teda se nad sebou zamyslet a jdu teda asi ven a jdu zkusit se jako natáhnout kyslík do mozku, aby mi to zhulilo mozek. Jaký na to máte názor vy? Taky běžně chodíte ven si zhulovat mozek kyslíkem nebo jako... To je chábr, ty vole. To je bordel, no. Jakože, dobře, je to dobrý, ale proč už děti nechodí ven? Proč teda? Ty to tady v tom videu neřek. Proč teda děti nechodí ven? Já jsem celou dobu na to čekal. Proč děti nechodí ven? Tato otázka mi zůstane asi nezodpovězena. Každopádně, dámy a pánové, pro tentokrát už to ukončíme, protože já se jdu zhulit ven na čistý vzduch. Děkuju vám moc krát za vaši pozornost. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o chábrovi, co si myslíte o tom, co tady povídal. Určitě tady zanechte lajčisko a odběr osáka pro další videa. A já se na vás samozřejmě budu zase těšit příště. Mějte se krásně a děkuju, že jste tady byli. Čus.